Nie. Oni mi odstranili boty, vole! Píčo, pekna je tady, vole. Já tady nemám bota. Nebo vole. Kamo, a můžeš mě říct, co... Ty píčo, na tom... A jde to takový pečnout, vole. Sau, vole. No tak je to... Vám zvolí, ty to už dělali koliká tady, takže... Kámo, ty koko, no tak už to vidím, tady to kokota, co nikdy nedá čempa, ty pičo. No tak tohle je extrémní hráč. Pičo čupí na benzínce jak šlapka pojebana. A to jako bude čekat na háje, když jsem mu dal za 20 nebo co. Ty pičo, ty jsi rakovina, šéfe. Kdyby to byly patchy, tak tam třeba napíšou, že jsi změnil recon scan, který už tam nenapali, že tak to nevíš. Táhni do kundy. Počkej! Co jsem dál? To je přesně. Je to tak, mučo. Extrémně. Můžu to nefilmat. Já jsem nejlepší s tou snipou! Snipou, jak už nevím. Nejsi, no. Jakoby já už jsem byl předtím, víš co, ale... Vy nevyšel. No, OK! OK! OK. To roz taky do... No a pojebaný ho, vole, Halinka, co stojí na místě, netrefem prostě. Prefire? Maybe? Pohodě Kingu, umři na zónu, víš co? Jo, to netankuje, vole. To je prostě o píči. Kámo, co to je? Víte ten týpek, že je v zóně? Kámo, jsi mentálně mimo? Dobrý, dostal hit. Dostal hit. Do snipenu? Jo, dostal hit. Kámo, ale Kingovský. Repe, zasratý strom. Dobrý, co je tohle za fajn, kámo, ty píčo, už to začíná, pebaný mitro prostě. Já jdu dolů, vole, tak se ho nebudu vylfajtit. Na matro do píči. Zajmu 6 kilů, je tam milion matra, nejednou nemám žádný už, vole. Kámo, čum na to, co to je za hráče? No tak to je full extrém. Hraje jako penízky. Hraje, no. Co to je prostě, kámo? Běž, kámo, editovat montáže, ty kokote, vole, nesnaž se tady dál. Počkej! Kurva, proč je tak pomalu? OK, on se otočí na druhou stranu prostě. Jed do piče, ale hypněte toho boosta. Kámo, okamžitě chci milion sobou po týhle řec za to, co dávám. Ještě mi dožíte z toho za ten snipe z toho kapu, kámo. Teď dáš hovno, vole, Kingu. Kámo, Kingu, nemluv, když tady nebyl, chápeš, půlku týhle hry. Jak půlku, já jsem přišel tady doma. Máš totálně brain dead chat, nechtěj ti dát hype. Aláka. No ale já tady prostě popofu. Ta lezí se mě tvoje, brácho. No jako ale doslova je, no. To je. Se jako jestli mi dáš snipu, tak je, no. Ty tomu fakt věříš, ty vole. Come on, že ještě 7 lidí. A mám 0 matra, kámo. Hlavně, že jsem tam měl 5 milionů. Z těch 20 tapeků, vole, jsem tam zabil. Ty pičo, Kingu, myslím, že už tam nikdo není, vole. Čo vám dám snipe, běžeš? Kámo, jako teďka týden nebudou skrimy, ty pičo. To. Kámo, dobrý, tohle už není funny, ty snipe v téhle řále.
Jakože už fakt nejsou. No. Oni Noach s Krimi, kámo, nebudu 29. Kámo. Kámo, že týpek vylezl v boxu? Kámo, já nevím, jestli tenhle fight vůbec... Já se takovýhle týpka vůbec nechce pushovat, vole. To je jako jim hlko, jako tomu vždycky lůznu. Že má ten spas, kámo, jako jich dílej pořád. Kámo, co dělá ten týpek, kámo? Á, ale to už je normální flash, koukám. Jaký čem novej. Hej, Mucina. No? To říkal, že příští víkend by se už mohli přijat. Příští víkend? Výlet na Moravu. To je jako, myslíš... Druhý let, pátek. A to byla asi to, no. Dobrý, okej, okay, legit, já nevím. Pískal na místě, ty debile. Mucina, ty máš zkoušet jako i v červenci, vole, nebo co? Ne, to by to už nebyla končit. Ještě ten poslední týden zkoušet. Tak si dojdu na zkoušky, vole, taky musíš zkoušet. Tak je poslední týden příští. Vy jste jako neměli zkoušky v květnu, vole. Ne, vůbec. Kamo, můžete mi říct? Takže jako, já mám měl mrda zkoušek a prostě bych... Co já bych taky neměl zkoušky v květnu? To vám mám moc zlou sensku, vole, na to zaměření. A to začalo, mě to začalo v polovině květ. O. Jsou dva tapes, a kde je tam třetí jako? Tebe ještě něco tady. Flashbang. Ale bych mohl jít pushnout, co? Mám v dílkých kvarech, mám 4 vesnice a jsem úplně najetej, ty píčo. Moc ne, tady? Moc, bráško, moc. Ty jo? No? A ty bys mě nabral, když tak třeba na černáku. Jo. Jakého sniper, kámo, co tady? Co je tohle za hru, kam jak to ty, no vlastně první den arén, vole, to už to chápu. Ledu, ne, šafí. Je tý den jenom arény, vole. A to jsou jenom na Riley, vole, to jsou jenom celá dva. Ty pro vole se to ještě budou zastavit. Reset! Okay, ještě dva týpci. Ty vole, tahle ta hra je moc najetá, kámo, a ti říkám, že tohle má top of season. FNCS mají pauzu 4 dny, vole, teďka. Máš, že jsou snipe toho druhýho. Jestli nejlepší hráč se s nebou, tak už fakt nevím po týhle hře. Nevím, máš